počkáme, se můžete v klidu sadit. Tak, dovolte, abych vás několika slovy přivítala na dnešní akci, která se koná u příležitosti svátku maminek. Jedna krásná básnička Jiřího Žáčka končí dvojverší. Proto jsou tady maminky, aby náš svět byl v pořádku. Myslím, že všichni si přejeme, aby svět byl v pořádku, ale je třeba proto něco udělat. Třeba někomu radost. A právě o tom bychom se dnes rádi pokusili. V dnešním programu vystoupí žáci z Vzenecké základní školy, aby potěšili maminky, babičky a vůbec všechny, kteří o to stojí. Děti se nám představí v různorodých disciplínách, ale jedno mají společné. Věnují se něčemu navíc. Dělají to ve svém volném čase a dělají to rádi. A když někdo dělá něco rád, tak na výsledku je to znát. Co nás teď čeká? Jako první vystoupí folklorní soubor Mariány. Ten určitě všichni znáte, vznikl před téměř 20 lety u nás v základní škole, tenkrát pod vedením paní učitelky Milušky Jurečkové. Dnes soubor funguje v rámci folklorních sdružení v Esenci a jeho vedoucími jsou naše bývalé žákyně Lenka Hartmanová a Andrejka Andrýsková. Jak je u Mariánku tradicí, jeho každé pásmo je inspirováno určitou tematikou. Dnes se představí s programem Ještě svatba nebyla, ale by se zhodila. Pojďte s námi tedy prožít svatební den očima dětí. Tedy za mnou už je nachystaný Mariánek a taky hudecká muzika, která jej bude doprovázet ve složení Michal Franěho, David Holub a Jarek Janovský. Thank you.
Tak, my ten už pořád máme koncipovaný tak, že vždycky po nějakém hudebním nebo tanečním čísle přijde takové sklidnění, sklidnění v podobě recitace. A já teď na pódiu přivítám naše první dvě šikovné recitátory. Chtěla bych říct, že všichni recitátoři, kteří zde dnes vystoupí, jsou vítězové celoškolského kola. A v případě té první, Laury Zahradníkové, se jedná dokonce o vítězku kola okresního. Takže já poprosím Laurinku Zahradníkovou, jestli tady máme, aby přišla, a ona už je nachystaná i jako mažoretka, ale teď bude v roli recitátorky. Laurinko, zastavíme. Kdo to ví, byl krásný večer na Louvieru, nebem plul měsíc májový. Hráli si spolu nahoněnou, dali si pusu u vrátek, dnes už mají hafan s penou, pět chundelatých štěňátek. A teď poprosíme Gábiku Závodnovu, která už je tady za mnou nachystaná a přednesla svoji básničku. Kobra měl škratochvíl. Každý slyšel nebo čet, že má kobra v zubech jet a tím pádem je kobra had, kterého nikdo nemá rád. Já jsem však chtěl dokázat, že i jedovatý had, ku příkladu kobra, má sobě kus dobra. Teď už knutý jeden hadím vám, ale upřímně radím. Dobrým slovem málo zvedem s tím, kdo všechno řeší jeden. Na mou duši je to problém, kde kdo radši je nám pozlem, než by zadil na dobro, že je to tak, byť kobra. Nyní přijde na řadu tanec. Naše žákyně Justýnka Bělačíková se už 10 roků věnuje současnému výrazovému tanci a myslím si, že její vystoupení stojí za to. Like everything else is useful in moderation.
Thank you.
princezna Exupéry, malý princ. Liška řekla, jdi se ještě jednou podívat na růže. Pochopíš, že ta tvá je jediná na světě. Přijdeš mi dát bohem a já ti dám dárek. Tajemství. Malý princ odběhl podívat se znova na růže. Vy se mé růži vůbec nepodobáte. Vy ještě nic nejste, řekl jim. Nikdo si vás neochočil, abyste si také nikoho neochočili. Jste takové, jako byla má liška. Byla to jen liška, podobná statisícům jiných lišek. Ale stala se z ní má přítelkyně. A teď je pro mě jediná na světě. A růže byly celé zaražené. Jste krásné, ale jste prázdné. Není možné pro vás zemřít. Pravda, o mé růži by si obyčejný chodec myslel, že se vám podobá. Ale ona jediná je důležitější než vy všechny. Protože právě jí jsem dával pod poklop. Protože jí jsem chránil zástěnou. Jí jsem pozabíjel housenky, kromě dvou nebo tří, který budou motýly. Protože právě jí jsem poslouchal, jak naříkala, nebo se chlubila, nebo někdy dokonce mlčela. Protože je to má růže. A vrátil se k lišce. S Bohem, řekla liška. Tady je to mé tajemství, úplně prostinké. Správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, je očím neviditelné. Co je důležité, je očím neviditelné. Opakoval malý princ, aby si to zapamatoval. A pro ten čas, který si své růži věnoval, je ta tvá růže důležitá. A pro ten čas, který jsem své růži věnoval, řekl malý princ, aby si to zapamatoval. Lidé zapomněli na tuto prostou pravdu, pokračovala liška. Ale ty na ní zapomenout nesmíš. Stáváš se navždy zodpovědným za to, co k sobě připoutal. Jsi zodpovědný za svou růži. Jsem zodpovědný za svou růži. Opakoval malý princ, aby si to zapamatoval. Děkujeme, Luči, a nyní se připravují naše maželety. Jak dobře víte, kroužek maželetek při škole dlouhodobě vedou paní učitelky Marta Březíková a Věra Kosířová. A dnes vlastně vidíme celkem 4 čísla, maželetky mladší, maželetky starší. I'm
Thank you.
She throws out all the lights and says she's sorry for me. And I have to hands up.
smyslu života. Pan profesor skončil přednášku a jako obvykle se zeptal. Máte nějaké dotazy? Jeden student se zeptal. Pane profesore, čím je smysl života? Někdo z těch, kteří už se chystali odejít, se zasmál. Profesor se na studenta dlouze a tázavě zadíval, aby poznal, jestli svou otázku myslel vážně. A bylo to tak? Odpovím vám. Vytáhl z kapsy u kalhot peněženku a z ní kulaté zrcátko, které nebylo větší než mince. Pak řekl, za války jsem byl malý kluk. Jednou jsem na ulici uviděl rozbité zrcátko. Schoval jsem si z něj ten největší kousek. A to je on. Začal jsem si s ním hrát a učarovalo mi, že můžu zamířit paprsek světla do temných koutů, kam se slunce nikdy nedostalo, do hlubokých děr, trhlin i skrýší. To zrcátko jsem si nechal. Když jsem dospěl, zjistil jsem, že to nebyla jen dětská hra, ale metafora toho, co můžu v životě dělat. Já jsem také úlomkem zrcadla, které jako celek neznám, ale s tím, co mám, můžu poslat světlo, pravdu, porozumění, poznání, dobro i něhu do temných koutů lidského srdce a můžu něco v někom změnit. Možná to uvidí i jiní lidé a budou to také dělat. V tom je pro mě smysl života. Děkujeme Adélce a pokračujeme dál. Dobrá škola se pozná podle toho, že je v ní lidem dobře, tedy žákům i zaměstnancům. Že se všichni vzájemně respektují a že dokážou se v případě potřeby semknout a udělat dobrou věc. Já si myslím, že naše škola taková je a že následující vystoupení budou toho důkazem. Za mnou se chystá kapela, která si říká Chvilkové sdružení a v ní budou hrát žáci Radim Lunda a Ludvík Zigmund, ale spolu s nimi taky náš pan učitel František Dimo, pan školník Petr Rákoš a náš ajťák, kterého jsme tady už několikrát měli, pan Jaroslav Janovský. Takže kapela Chvilkové sdružení. Právě odbylo 10 hodin, já jsem
Jaroslav Seifert, Píseň o Viktorce. Nedívej se mu do očí, a hleď, aby ses neohlídl, jako když havran v ruským křídlu má srostlé černé obočí. Prchám cestou do polí, tiše, že stébl nezahleská. Co je v těch očích? Je to láska? Ne, ne, a je to cokoliv. Marie Pane, v srdci vraň, vždyť pro Kristovi drahé rány bylo by škoda bílé, Pane. Prchám, prchám jako mano. Vždyť v pohledu tom proklatém je samo zlo a bez přetvářky škapolíř již má od kovářky. Viktorka tiskne pod šatem. Noc. Černá fata morgána již skrývá hřích a lidské viny. Trhá už svoje muše líbe. Viktorka pláče do rány. Pomoz mi, Bože, rozbože, dej a tvou lásku neoklamu. Že když do náruče padala, padala jako na nože. A co se jí to všechno ptal, když šáteček složený v půli a navoněný levandulí jí kolem rány ovázal? Raději skočit ze skály, jenom ty oči neviděti, jež se jí její bílou pletí hluboko propalovaný. Neunikneš mi ani v tmách, jsem stále jako načekaný a hledám tvé oči koníkané. Viktorko, proč máš se mě strach? Viktorka tiskne potají, když nikdo nedívá se na mě. Šáteček příjemného tkaní s kraječkovými okrajmi. A nám se pomalu blíží závěr pořadu. Na pódium teď za chvíli přijdou členové dětského pěveckého sboru a na druhé straně už se chystá kapela, která si říká 5+. Operetku Šípková Růženka z autorské dílny Uhrk Svěrák jsme poctivě nacvičovali několik měsíců pod vedením učitelky Veroniky Uhrinové. Tak za prvé, prosím, chviličku, když se nachystáme, a za druhé, držte nám pěstí. Thank you.
osluží všechny trnky a kávy. A co tam jdeš? Ten taky spáli, je to na ohni. Měj se, děvče nebojí, měj se, děvče nebojí. Co to jste, že jim to děláte?
členy sboru, ale alespoň ty hlavní aktéry. Takže Adinka Vrzalová, Tomáš Uhlíř, David Pelikán, Julie Vesmajková, Bára Pléřová, Anička Kozumplíková, Julča Slováčková, Katka Stedlíková, Mark Topeniuk a Matěj Brabenec. To byly tedy ti solisté. A za mnou kapela 5M+. A správní zaměstnanci, tak my takovou školu a my tohle všechno máme. Poslední písnička je opět z dílny Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře, Chválím tě země má. A pokud máte a chcete si s námi zaspívat, budeme rádi.
Klára, to už je opravdu všechno. My vám děkujeme. Děkujeme svou přízeň i nám. Zdá se, že ji máme. Přeji vám krásný večer.